kole hajzlu. Hajzlu? Pozdravil jsi? Co? Pozdravil jsi do videa? Ne, čau. Čau, borci. Jak jsem měl, dobrý, ne? Je dobrý, ale mě to pak přestal točit. Aha. Tak si dáme ještě jednou, ne? Ještě jednou? Kdyby to je ten váš oblíbený trénink. Po obědě v jednu se tady jedou závody. Podle mě v jednu. Možná bude stream na Kiku. Ale on mi napíše mají to tati, je ten, co to pořádá. Asi se buď pojede po dvou nebo po jednom. Víc ne. OK. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. OK, půjdeme na místo. Můžeme se startovat tady a tady je konec. Je tady za lavicí. Tamhle jede. Jak jsem drandí. A bum. Já jsem tady zdoba takhle. Teď tady dám střih, kudy se tady jezdí. To chce hrudák mít příště u sebe. Protože jsem si nenabral GoPro. Aby jsme jim ukázali, kudy se jezdí. A já jsem to natočil tím dronem, tak teď tam dám hodím střih. Tady končí shona hluk, za cedulí už dek se sklidní, polní cesta, první luk a víš, že jsi zas skoro dítě. Pár střech komín, starý sad, pes se válí v prachu brány, ráno vítr voní, takže zapomínáš na obrazárny. Břešany, náš malej ráj, kousek od Klatov, kde každej zná. Břešany, srdce tu řej, když se vracím domů, řeknu jen jsem zde. Břešany, náš těch... Doufám, že jste si to užili. Bra. Neřeš, já jsem netak. Prostě jste tam měli střih z toho dronu. Pokud teda nejste slepí a viděli jste to. Asi. No. Jak to říct, pojď si ty? Na prd. Jo, no na prd. Kam? Já na té kameře vidím, že máš prostě nějaký červený vlasy. A dobrý, už ne. Vlasy mám červený. Čum. Už teď tady zapnu nějaký režim. Že to vidí jako osobu. Jo, já jsem trochu červená. No ta zem je trochu červená. Čum. A jo. To má detekovat lidi totiž. Co? To má detekovat totiž lidi. Aha. Takže jak to dáme, no? Respí. No, buď se to vykašleme, anebo se to vykašleme a dáme pak rodíškovou jízdu, nebo jak to bude? Tak jak chceš, no. Jak to chcete, borci? Napište do komentářů. Já bych se to teď vykakal a šel by jsem a potom by Po pěšku budete mít náš kick, kde streamujeme. a potom bychom mohli to hodit potom už jenom rozdíšku, poslední kvalifikaci, jedno kolo a pak závody, ty se asi půjdou jenom po jednom, ne? Napsal ti už? Kdo? Šéf? Napsal, možná mi napíše po obědě, což teď je 10:45. Okay. Já se bojím, že mi tam... Ostatní kluci už asi vyrážejí, myslím. Já se bojím o mý věci, protože tam mám drona. Já tam Tvůj jsem mobil mobil. Ten se nechtěl ztratit, teda. Ok, to asi běžte, vezmeš mi brýle, já budu tam i bez brýlí. Byla? Jo, dík. Takže znovu, nebo to dojdeš? Děkuju. Takže dojdeš. Jak chceš? Je to jedno. Sorry, příště si vezmi mikrofon.
Mě bolí hrozně dneska nohy. Jo, byla to dobrá jízda. Tak se M na to. Chvilku. Tak odpoledne na stream. Když tady bude rozjížďková jízda, tu bude, ta bude za chvilku. Kolik je? 10:46. To bude za 2 minut. Za 2 minuty? Za 2 minuty bude stejně. Za 9 minut. 55 nebo celou? 55. 9 minut. Takže Moc. dáme ještě jednou a to vám tam potom hodí nějakou muziku, že? Kolik prostě přede mnou prostě prodělal obrovský srše nebo něco takového. Čekej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Good. Good. Ještě jedno. Good. Jako chápu to, že jsi jako úplně hotový, ale... Když jsou jako legrace. To je motokrosová, to je. All good. A k tomu se ještě nejezdí tam dolů. Určitě na těch závodech bych dal cestu dolů, ne? Kdybychom jeli dolů. Nebude. Ne? Ne. To šéf to rozhoduje a on řekl, že dole se stává nejvíce nehod. OK. Ty Ty jsi mu volal, nebo? To je mi mobil. OK. Vím, že tady možná nic není. Vidíte. Nebo určitě vám hodím do odkazu mapu. Jak jdem. To vypadá divně, jak se vloguju, ne? Dobrý den. Vypadá to divně? Sorry. Co potřebujeme pomoc. Můžu jich poradit. Ten zale se půjde po jednom nebo ve dvojicích? Po jednom, no. Po jednom. A cesta dolů nebo leškám? Cesta dolů nebude, jo? Jinak to bude řešeno normálně na naskoky. Nasko. Takže Dolů se nejde, jde se po jednom. a po jednom. Po jednom, nevím proč. On bude nahrávat jenom tady nás, protože každý tým má jinýho startera, že? Právě. U nás tady má každý tým jinýho startera. Příště určitě vezmu si potom hludák, pokud ho tady mám. A když tak uvidíte z GoPro, jak to je. Tak jedu. Já jsem Jíl, to je moje přezdívka, kdyby něco. A jméno vám si říkat nebudu. Bro. Mám to i na drezu.
Bude to vidět aspoň trošku? Jo, šlo to. Bra. Bra. Já až vyhraju. Půjdu teda vyhraju. To si nejsem jistý. To bude mít nejlepší čas, posouvá se do semifinále. Bra. To bych si chyt. Chci moc poděkovat GoPro. Že jo? Ano. A Motosportu Břežany. Dík. Jo, Díky kámo, dík moc, vrc, jsi dobrý. ty jim taky ne. Podej jim taky ruku. Počkej, proč to beru, proč to beru. To bude chyba, ne? No. Kluci, tady ten, že jo? Ale Jo. tady pár mi nabídl, že můžu pro ně jezdit, že jo? Jo. Než uděláme takovýhle začátečnický dres. To moji přezdívku. Dokonce. Nevím, šroubu. Jako ty samolepky. Ukaž to třeba. Šrouba je moje. Takhle to vypadá zevnitř. Ale tady byl víš, že když spadneš takhle, jak se dějí cesta, spadneš takhle a máš to asi v pytli. Čum. Já nečumím, já žiju. Tak žijí, no. Asi. Potom je ještě tady přítel. Dal jsem nový tlumiče, že? Já. Tyhle. Ty jsou úplně stylový. Už jsou trošičku obroušený, no. Jsou no. Nová sedačku mi jsem dal. A nové šlapky. A nové řídka vlastně. Protože ty starý už byly úplně zdemolovaný. To bylo na starém kole, jsem ještě projezdil pro jiný tým. OK. A ty mi pak vyhodili za... Víš za co? Na podvod. Tak jo. Ty mě se nevyhodíte, ne? Ne? Ne, nevyhodíme. No jsem. Já chci zpátky mobil. Ale to je mobil. Okay. Jenom do kapsy mezi tím. Kolik je? 10:53. 2 2 minuty. ještě. Tak jo, 2 minuty. Jsem mobil odložen. Si na nepotřební věci. Ten důrka ještě. 2 věci. Ne. Pak to nezapomeň, jestli to mám vzít, jo? Ten ještě si to dá do potrhu? Tak se to musí zavědět. To jsou věci z endurka ještě. Jo. Mě tady píská. Počkej, tady je někde ten star, tady je ten star. Tady. Se to nebude vidět. Co? Se to nebude vidět. Cože? Se nebude vidět moc. To znám z toho vašeho motokrosu. Což já jsem taky jezdec. Banger bomba! Mohl bych aspoň trošku zakapat, co? Jako zapršet? Trošičku aspoň. Musím udělat rituál. Co? Musím udělat nějaký rituál, aby pršelo. Čapa. A kde je to videjko už? Bro. Asi 15 minut. Tak to bude jako brevlo. Je 55. 55. Co? 55 už je. Ještě nejsou. Ano. A my počkejme, vybereme mobil, to slyším, chvíli nevybereme mobil. Tady. No. Jo, mě vybere mobil, že? Co? Mě vybere mobil, vole. Tobě? Jo, dobré. Nashledanou. To si děláš, že mě už, ale fakt legrace. Co zadat? Nepřijedou. Přijedou, až každý přijede a pak zase odjede.
Oni se nemůžou přijet, pokud tady někdo je. Nějak mi to jde takhle. Takže my dojedeme to poslední. Oni sem přijedou, my budeme si někam asi odjet. A v jednu tady zástup. A to už by tady možná měli i být. Ale pojede se samotný. Takže tak to šatnem. Ano. Hele, Když tak bude stream. to jdu takhle. Tak se jdu na kejku, no. Já to řeknu takhle, jo. Ono to je vlastně jenom jako bez diváků to je. Protože ono se tady jako první závod jako bikecrossu tady. Jako úplně první. To už chtějí udělat nejprve jako, aby se zjistil jako bez diváků. Že jo. Takže jako bez diváků. Takže. A on tady fakt řekne, že má pravdu, že jo? Jo. Hezky. Dým taky ne. Uj. Tak nakonec se nevzdáváme a dáváme ještě jedno kolo na to. To je to finálový, poslední. 10, Čekej, ještě nejsem připravený. 10, 9, 8, 7. Počkej, pak mi to počítej, jo? Jak dlouho to jedeš? 4, 3, 2, 1, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 23, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42 máš. To není domálo teda. To je docela dost. Tak potom to... Tak když tak na streamu to budu taky počítat. Takže to... pytle. To bych... Ukončíme to? Ukončíme to. Dokonce si máš ještě projet jednou? Chceš ještě jedno kolo? Taky s počítaním. Můžeš. A tady mi to mávní, jo? Třeba Tady? mi tady mávní, že tady už je konec. Yes? Tak jo. Tak já ti to mávnu i na začátku. Tím klackem. Co myslíš, bude to mít sledovanost? Já nějakou to sledovanost to bude mít asi. Protože máme 40, tak to je dobrý. Hej, tak mi to pak pošlete ještě na můj kanál. Jo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. OK, tak se zbalíme. Jak těšte se na stream. Na chvilku jsem jenom Němci, mám opravdu vypadnout. Dokdy? Co? Jak dlouho máme? Říkali. Teď už máme okolo fotbalu pakovat Audi. Že se slyším. Vezmem to offroadem? Počkej, normálně. Normálně, OK. No, uslyší. Já děkuju s kámo, jedu z mobila, ty to furt točíš? Ne. Ne, já jako pořád točím, no. Já jsem s mobilem v kapse, kámo.
pokud se vám tohle líbilo, dejte odběr. Máme tady spadnutí, ale to se to vám nevadí. Co mi nevadí. Ty vole, s tím mokrem se hrozně divně běží. Au. Good. Mám úplně rudou ruku, kámo. Jo, na kameře to je vidět hodně. Koukal jsem kámo na řetěz, vole. A světil jsem tu. To mi tak štve. Jednou bude stream. Na kiku. A na to se fakt těším, ty kráso. To bude pádu hodně, 2 kola. 15 pádů tak. 18. Co ne? Minula se na 18. A jedna znamená ruka. No. Teď. Musíš počítat tohle, počítaj. Ne, vlastně. 10. 9, 8, 7, A 6, tam máme tou rukou. 5, 4, 3, 2, 1, teď.